potřebujete kulíška. Tak, tak, rybo, jsi šťastná. Nezapomeňte si přikoupit hru na mobil. O, můj zdatný synáčku, nikdy jsem tě neměl raději. Díky, táto. Ty jsi fixloval, já tě... Můj zlatý synáčku, nikdy jsem tě neměl raději. A já vím, kdo. I tahle? Na ně! Zpátky! Jsem šampion v hru sekerou! Au, můj zbytek ucha!